investiční akce s názvem Obnova rybníka Jordán, na kterou město získalo dotaci z operačního programu životního prostředí, odstartovala 30. listopadu 2011 předáním staveniště. Je to akce, která bude celkem stát 466 milionů korun a bude realizována v letech 2012 až 2014, končit by měla do konce července. Jejím hlavním posláním a vlastně hlavním důvodem její realizace je vybudování spodní výpusti, protože v současné době toto vodní dílo, vlastně druhé největší v Evropě svého druhu, nemá spodní výpust a je tak vlastně v rozporu se zákonem a víceméně ho uvádíme do stavu, kdy se stává i bezpečným, protože tou hladinou nebylo možné do této doby manipulovat. Dále samozřejmě součástí, když už ten rybník bude vypuštěn proto, aby se tato záležitost vybudovala, tak dojde k jeho odbahnění, protože odbahněn nebyl od svého založení v roce 1492, akorát byl jednou vypuštěn, myslím v roce 1830, ale nejsou žádné doklady o tom, že by v té době došlo k odstranění toho sedimentu. Takže předpokládáme, že ta akce poběží podle harmonogramu. Z té spodní výpusti máme vyraženo beztlakové štoly ze 150 metrů asi 130 v tuto chvíli a z objektu u závěru, to znamená z té kolmé části, kde se bude ta výpust ovládat, je vyraženo 12 metrů z 16. To je asi k těm hlavním technickým údajům. Samozřejmě s tím jsou spojená rizika, protože v době druhé světové války v roce 1944, kdy byly bombardováno nádraží, tak jsou určité doklady o tom, že by v Jordánu mohly být nevybuchlé letecké pumy. Proto město ve spolupráci s integrovaným záchranným systémem připravuje možnou evakuaci, kdyby k tomu nálezu těch leteckých pum došlo a bylo potřeba je řešit. No a současně samozřejmě je uzavřena smlouva s archeologem, s Husitským muzeem, protože se předpokládá, že za těch 500 let se ledacos v tom Jordánu vyhodilo, nějakým způsobem se tam dostalo a můžou to být i zajímavé nálezy.